Je to takový vtipný, ale nechci. Protože budu mít nějaký stres vnitřní, nechci to prostě zandávat zatím. Rajská je dobrá, mě chutná jako taky. Možná bude to Bogánslov studio verze, nevím jestli to je tak dobrý. Kajlovy prachy. 30 korun od Bad Brambacher 69. Čau Fety, prosím tě, pustíš tam It Feels Good To Be Taylor od Wiz Khalifa, je to taková ta správná písnička do chillu. Ok chlape, když nemám rád Wiz Khalifu, tak ti ho pustím, díky za donate. Díky moc Davide, opravdu chlape, dík moc. It Feels Good To Be... Ježi, já tam píšu hovna. It Feels Good To Be A Taylor. Rajská je nej, já jako, díky chlape, díky za donate, máš to tady. Já třeba nemám moc problémy s tím, co mám jíst. Ne, dneska jsem si nedával výpečky, tady dneska já, hele. Já nemám rád výpečky, třeba, já mám rád ty hubený, takový ty... Kurva, jsem tady špatně, já mám rád takový ty dietní, takový ty hrozně suchý a hubený výpečky. Ej, kdo z vás má rád Margotku, teď to někdo napsal, Margotka. Miluju Margotku, fakt jako miluju Margotku. A jednu dobu jsem na ňu... Já vůbec, ale čím to je? Čím to je? Tak. A jo. Já jsem idiot. já jsem debil. Já jsem úplnej idiot, hoši. Já jsem to... já jsem to měl úplně povolený, tam je takovej ty vole šroubovací pičovina. Já jsem měl úplně... Já jsem myslel, že to má být povolený, aby to bylo, aby ho to nebolelo. Já jsem idiot. Dobrou, všichni jdete spát, čauec. On už to valí, já jsem koko, dívej. Ty vole, ani ne, ale furt mám tik. Furt mám takový tik dělat tohle. Bože. Ještě jednou díky všem, a followeri, vítejte do naší skromný tlustý rodinky, díky. Zítra píšem monitor, hej, já už to tady čtu nejdýle, já vůbec nevím, co to je, kámo. Já už nad tím se myslím hrozně dlouho a vůbec nevím, co to je. Sorry, mě to nenapadlo utáhnout tam takovou pičovinu. Dobrou, všichni, dobrou. Zítra se bude vařit. GTA bylo, nešlo to moc, takže se omlouvám. Uděláme to na příště, nějak to vychytám. Newbet, servus boy. Vítej zpět. Já nezapomínám, hej, jakoby... Všichni si myslí, úplně se mě na to ptá nejvíc. Ty vole, pamatuješ, jak jsme si psali, to třeba ne, ale... Pamatuju si dost věcí třeba, jako neznamená to, že když jsem jako známý, že pak zapomenu na všechno, nebo tak, to vůbec. Bohužel donate jde přes PaySafe card i only subscription. Hele, tady je quest, vidíte ho? Já tady furt běhám, tady na mapě je quest a já nemůžu najít. Mám tady zatroubit na nějaký pičuvinu a nevidím to. Jo, dobrou, všichni, co musíte jít, dobrou noc, dobrou. Dobrou a díky. Monitor je obrazovka, jo, ale že píšem monitor, víš co, mi to nedává smysl. Jo, tady nahoře, já jsem penis. Jo, Teresko, jo, dával jsem. Test na percenta, ok, tak hodně štěstí, fakt hodně, hele. Škola, já to chápu, já jsem měl největší nervy z té školy, já chápu, že teď si mi to lehce říká. A doufám, že vám to aspoň pomůže, u toho streamu na to chlu zapomenout, protože já jsem, když jsem začal, já jsem nemohl hrát, já jsem nemohl nic, když jsem viděl, že jdu do školy. Uvidím, chlape, jestli dojedu do Zlína. Pozdravuj, Kilo Game. No, co potřebuješ, Eliško, Hrubošová, ty jsi mi psala, že nejsem vůbec nadrženej, ne? Nebo co to tady píšeš? Dokedy bude stream? Ještě bych si dal hoďku, je brzo, já jsem akorát přesedlal dneska dřív na pohodku, protože já jsem to neměl připravený nic, kvůli tomu, že jsem myslel, že budeme hrát to GTA, že se u toho pobavíme a i tak jsem vymyslel a docela jsme se zasmáli, si myslím, takže super úplně. Já nevím, nauči nějaký,
A hodně lidí píšete přijímačky a oni už jsou i prej na učňáky, je to pravda? Jakože na kuchaře tak musíš dělat přijímačky. To jsem vůbec dělat nemusel. Jako já jsem to dělat nemusel, my jsme to, zdravím Zlín. Že my jsme to dělat nemuseli, chápeš? Prostě přijímačky my jsme to nedělali. Prostě oni nás brali podle prospěchu z 8. a 9. třídy, já vůbec nevím, jak to je teď. Všichni píšete přijímačky, přijímačky se museli dělat jenom na maturitní obory, to asi jdete hodně lidí jako na maturitní obor, nebo jsou přijímačky na to. Nebudu na Kraftkonu v Brně, i když možná zvali mě, ale já vůbec nevím, jak na tom budu. Každopádně mě teďka chodili nějaký nabídky s nějakým komentováním, nebo nějaký maturiťáky, nebo já nevím, že to lidi chtěli komentovat, já vůbec nevím, jak bych toto. Asi jako já jsem na to jako asi vhodnej, ale... se snažím číst otázky a odpovídat, jo, takže akorát. Já jsem taky nemusel dělat přijímačky právě. Díky týpkovi, co mi tady pomáhá, vebo. Co jim mám něco udělat? Fety, prosím, pozdrav mého kamaráda Vítka, který zítra píše. Zdravím, kámo. Přijímačky budou i na učilištích, jo? No právě to jsem slyšel. Ale prostě já nevím, já si pamatuju, že prostě nám to bylo, mně to bylo jedno, víš co? Já jsem prostě chtěl nějakou školu, o to mi šlo. A hlavně klídeček, za chvíli máte prázdniny. Chápeš, ty prázdniny si užiješ, kdybys to nedal. Víš jak, prostě... Každopádně doufám, že někam jedete o prázdninách, že nebudete nalezli jenom u počítačů. Teda doufám, že budete, já budu streamovat, takže na cesty si vemte. Budeme dávat nějaký letní special streamy, ty vole, v 80 stupních, to bude strašná prdel, se budu polejvat zmrzlinou v létě. Budu mít zmrzlinu nachystanou, vždycky na sebe namažu a tak, takže to bude nějaký special letní streamy budou, protože to bude hrozný vedro, takže doufám, že na nějakých cestách a tak budete mít počítače a notebooky a budete mě sledovat a budete mě posílat fotky, jak jste třeba nakreslili do někde v Egyptě Fety Army nebo Fety Pillow, kam všude se podíváme s váma. Takže myslíme nějak, aby jsme spolu byli v kontaktu. Používejte na Instagramech, vůbec se toho nebojte, používejte na Instagramech hashtag FetyPillow, já se na to opravdu dívám každý den, na každý příspěvek. Takže hashtag FetyPillow na Instagramu jeďte a fakt mě těší, když tam dáváte příspěvky, co třeba jako takhle valíte nebo tak, takže já na to se dívám. Je to takový spojení mezi náma, takže prostě to tam hašte.
Já jsem buček, ty. Pozor na to, když už půjdete s nějakou holkou, tak s ní běžte prvně aspoň na webkameru, ty vole, bacha na ty fotky jako. Holky, všechny jste svým způsobem krásný, ale bacha na ty telefony, vole. To je taková vychcanost. Pak jsem šel na Snapchat, že se tam taky vyfotím a teď se na to dívám. A říkám, že ten Snapchat tam nemá to vyhlazování ksichtu, já tam nedám žádnou fotku. To je pak tak píčovina, to se jak řekne, díky, díky. Zdravím tvoji mamku, magický sen, magic saints. Sorry. Jo, slyšel jsem od Passengera novej track, on vydává album, myslím, a to se mi to líbí. Zdravím Niky Sustí. Svět korun od Kraj Wolfa, ahoj Fatih, díky za tvoje streamy. Za tvoje streamy, vždy se skvěle pobavím, když nemám den, tak mi zlepší nádu, si pan. Kraj Wolfa, zdravím tě kámo, usměj se jak šéf, moc děkuju za podporu, jsem rád. Barbie girl. Snažím číst. Zdravím Banskou Bystricu, pozdravím všechny vaše města, easy business. Když ono to nejde stíhat číst. Dobrou. Upečte někdo nějaký, hele díky moc za fanarty, já udělám extra e-mail. Extra e-mail, kam můžete posílat fanarty, jo, jakoby nějaký kresby a tak, protože bez tak mám ve zprávách skrytý nějaký krásný kresby, který nikdy nenajdu. Zdravím Páju, čau Páju. Slavkov, Trenčín, Ostrava, Opava, Česká Lípa, Šardice, ty vole, Umičov, Vříčan, Nehvízdy, Opava, Kunštát, Chotěboř, Plzeň, Čáslav, Vsetín, ty vole, Tábor, Hourošany, Žďárnice, ty vole, Třinec, Nebužily, Praha, Brno, Pepí, Kroudnice, Zlín, Jenštejn, pičo, Chodov, Žilina, ty vole, Výčapy, Kolovraty, Hlubočky, Břeclav, Buštěhrad, Děčín, Košice, a je to piči, sami, a je to piči, jak se ho vzdělili. Brutál, Břeclav, Zlín, Kněžoc, Praha, Žilina, Domažlice, Děčín, Znojmo, Jilava, Zlín, ty vole, Praha, Nová Paka, Hustopiče. To je Hustopiče, Kyjov, Bolka, Břeclav, Jiříkov, Ořechov, Kladno, Krnsko, a jo, nedávám, pičo, to se nedá. Zdravím celou Českou republiku i Slovensko. A to bylo piči, i celý svět. To se nedá přečíst, to mluvám se všem, to se nedá. To se nedá, jako fakt jako nedá. Díky všem followerům, vítejte do naší tučný familie. To prostě nedá přečíst, tyme, vlastně tady jak svině. Fakt nejvíc. To se nedá číst. Ty vole, se dělá ten trál za mrdník. Už to nestalo, já to nezvládám. Pozdětí, to mi to říká. Kdo máte pin na telefonu, ty vole, já jsem nedávno, mám zapomněl plyn zase. Plyn, já jsem píča. Já jsem tady kokoťák. Dobrou, všichni, dobrou, co jdete spát. Kdy bude stream? Dneska. Jo, další stream bude... Co je dneska za den? Úterý. Dneska je úterý, takže další stream bude ve čtvrtek. Zítra je máma ponoční po dvou a byly dva streamy za sebou, takže si dám pauzu. Možná přijdu na večerní pohodku, protože mi to začíná zase bavit, kurva, se to začínám dostávat, takže sakra. Mám se dobře, kámo, díky moc, dobrou. Včera jsme se zamýšleli, jestli jde zmrazit mlíko, někdo mi psal nějaký návod, že to jde. Chytám chuť úplně na ledový grančíčko. Jinak budu muset zítra vařit oběd, jakože asi doopravdický oběd a bude to muset být k jídlu. Sranda je tady vždycky, brácho, tady jako je sranda vždycky, chápeš. Jde o to, že my si užíváme pohodku a srandu, my jsme multifunkční stream, chápeš, my jsme multifunkční. Je něco v životě, na co seš hrdej. Na dost věcí si myslím jako, hlavně na ten stream a na to, že jsem něco dokázal v rapu a jsem hrdý na to, že jsem něco, to není jako pro někoho to nic není, ale pro mě to je, že jsem dokázal prostě se proslavit jak v rapu, tak i v tomhle prostě a dokázal jsem to prostě, i když jsem prostě byl na základce třeba ten takovej ten, víš jak se řekne, jako ten outsider tlustej, chápeš, který jakoby nemůže být moc, někdo, víš co, je to tak braný asi. Takže si myslím, že jsem hrdý na to, že jsem něco dokázal. Chápeš? Na co jste hrdý vy? Na co jste hrdý? Bo na co jsem hrdý? To je hrozně těžká otázka. Když si to máš jako fakt říct, na co jsi fakt hrdý, tak je to strašně těžký říct podle mě.
Varčo, nevím, uvidím. Uvidím. Fakt nevím, kdo mě pozve, fakt nevím. Nevím, na co mrdne, jako co, to je složitá otázka, docela hardcore. Mám GTA 5, mám. Na rodiče, jasný, ale myslím, na co seš hrdej na sebe. Jo, Kylovi prachy. Kylovi prachy. Aspoň na něco, na koule. 50 korun od Poxfr. Jsi borec fety, byl jsi někdy v Plzni, mléko se dá zmrazit, mléko se zmrazit dá. A oddělí se ti voda od smetany. A jo. To je poděl. To je poděl. Poxfr, kámo, děkuju ti moc za podporu. Moc si toho vážím, chlape. A v Plzni jsem snad nikdy nebyl, já jsem moc necestoval, takže... Takže jako, já jsem moc nikde nebyl, jako v České republice. Vidíš Třebíči jak pán? Na nic, jsem total loser, nejseš, víš jak, to je to. Nejseš total loser, nejseš. Co jsi byl? Nemůžeš říkat, že jsi total loser. Když to budeš říkat, tak budeš total loser, víš co? Jsem z kraje Vysočina asi. Já si vůbec jako neumím představit. Já vůbec nerozumím krajům, vole, tady těm válům, prostě hrozně. Žrát se musí. Jde o to, že mě ani nepřijde, že žeru nějak moc, jde o to, že já jsem jednu dobu se strašně nehejbal a kvůli tomu jsem přibral asi 50 kilo, chápeš? Zajím bibinu, kakaové ledy. Tyve, dal bych si něco, já mám plně chuť na pití, na něco dobrýho, já piju už 3 dny díl vodu. 30 korun od Patrička, zdravím a posílám pár kaček ve čtvrtek a v pátek maturuji, takže si musím zlepšit karmu. Jinak děkuji za zlepší nálady, ty kuníbáne, jako to nefunguje, karma se nedá podplatit. Díky kámo, hodně štěstí chlape, dáš to jak hovno. Zdravím Marka, brácho. Pojď do show Jana Krause, mohli bysme to nějak hypnout, aby mě tam pozval, ty vole, to by byl nátěr. Kdyby přišel do show Jana Krause, tak mě musí vyhodit z té židle, protože z toho křesílka, protože by se tam polovina lidí nevyšla, chápeš? Tam se tam sedí 4 lidi, kdybych tam sedl, jak tam sedí dva. Chápeš? 50 korun od Poxfr, tak to bys měl nějak vylet, Plzeň je pěkně, jí se zde dobře paří, to mi je jasný, brácho, to určitě. Zdravím Plzeň a díky ti moc za 100 korun. Když mě někdo pozve, jak třeba dojedu. Krásný večer, Katrin. Druhý bude stream, asi ještě bude, mě se ještě nechce vypínat, jako se vás pohodka baví, mě prostě pohodka baví, chápeš? Kdyby tady mělo být 200 lidí, tak mě to prostě baví, chápeš? Nevěřím v Boha, věřím ve výpečky. Co to se mi řekl takhle? 30 korun ve Podany, jdu hodit Bobana do hajzlu, nedojdu, slyším tě až na hajzlu, a zdarec kámo, pohoda lustr. F Podany kámo, díky moc, pěkně se zvykadil. Taký válej, moje, díky moc za donek. Zdravím Nightingu a Janku, protože smrdíme, asi sexy, ne, vy jste sexy. To je sexy jo, holky, myslíte si, že jste sexy. Ty vaše zaprněný legíny. Holky, vy ty vaše zaprněný legíny, co nosíte celý týden do školy a prdíte do nich a jsou nasáklí těma vašima prdama duhovejma, i když voníte jako levandule, tak vždycky, když... A hlavně ve výřivce, tam to nejde poznat.
Já víš, to je to nejlepší. Že ve výřivce můžeš srat a nejde to poznat. Pak řekneš, tyve, tady mají nějakou smradlavou vodu prostě. Dámy a páni, jste super. Kolikátky kozy preferuješ? Do ruky. Jako pomeranč. Jako pomeranč. Jo, ty vole, fakt jo. Už tady mám ty věci na expení, boj. Dámy a páni, přeju vám překrásný večer plný pohodičky. Fety, kolik je let? 22. Hele, teď tady testnu. Potřebuju test. Je tady 3798 lidí. Chci. Chci, aby všechny slečny, teď udělám fotku pro slečny na Instagram. Nabalovač Karl. Teď udělám fotku pro slečny na Instagram. A chci, aby mě k tomu všechny napsali nějaký komentář. OK? Takže předveďte. Nějaký face udělám to povej, OK? Slečny, mrdnu to tam. Nebo na Facebook. Na Facebook to udělám. Udělám to na Facebook, jsem těhotnej. Žeš tam čumím jak vyfetovaný. Jak sfetovaný, znova. Jo, Kajlovi prachy. Ne, znova. Kajlovi prachy. To piče. Dám to na fanpage. A chcu komentář od všech holek, co tady jsou. Teď to tam mrdnu, vydrž. Napíšu tam pro naše krásné faninky. OK. Čekuji, to úplně podchytnu. Kurva, já nevím s tím upravovat, do piči hoši. Takhle tady kliknu, vylep takhle na šéfa. Mrdnu to tam. Chci vidět, co máte za komentář, slečny. Krásný, nejsem slečna, kocour. Aspoň někdo. Samej týpek. To je z prdelej, Fety Army, my nemáme ženský. Musíme to porekrujtovat trošičku. Ach jo. Ježíš, 50 korun, omlouvám se. 50 korun od Blizio, doraž v létě do Havlíčkova Brodu, zůtě na kopeček zmrzliny. Ty vole, tak aspoň dva, ne, bra. Díky moc, Blizi. A ještě děkuju, 50 korun od Poxfer, Fety, co si myslíš o práci hasiče? Myslím si, že je to nedoceněný, brácho. Myslím si, že je to nedoceněný. A respekt za to, určitě jako, já bych to nedělal, ale respekt, ale podle mě je to nedoceněný jako finančně, když zachraňují hasiči životy a tak a dostanou, vole, 20 tisíc max, nebo já nevím kolik. Podle mě je to nedoceněný, chápeš, prostě je to nedoceněný, podle mýho. Máš nějakou fotku ze střední, tyhle ze základky. Ze základky jsem měl nějakou fotku, už jsme si tady ukazovali jednou fotky, můžeme si udělat další stream, jelikož mě sleduje víc lidí. Tak bychom mohli sledovat větší stream, větší, jakože, jak to říct, dát nějakým streamu nějaký stream bychom mohli udělat, kde ukážeme nějaký fotky, třeba z mýho dětství nebo tak, tak bychom si ho mohli zopakovat, protože když jsem to ukazoval, tak tady bývalo méně lidí, takže pokud byste byli pro, jak si to můžeme zopakovat, takhle s víc lidma nějaký stream, že se třeba popijem, dáme si pohodku a ukážu vám nějaký fotky z dětství nebo tak, takže... Jeden stream se můžeme domluvit a můžeme to udělat. 30 korun od Ronísek. Ahoj Fety. S přítelem tě sledujeme a chtěl bych ho překvapit. Dělá hudbu, mohl by si pustit z jeho písniček. Alright. Díky ti Ronísku. Překvapíme ho. Teď to už slyšel, takže ho nepřekvapíme. Jmenuji se Igor Knízdo.
Tak to vole, takový drop. Lucky Charlie. Hej holky, to jste se zmohli na 477 lajků. 477 lajků na pocet, tak to jsme nikdy neměli. Perte tam ty lajky! Nejenom holky, likes, likes, likes! Vy hupeňouři! No tak děti, nestýďte se, zkuste mi to spočítat. Ano, Clyde? 12! No dobře, mohl by mi to říct někdo, kdo není úplný dement? Nikdo? No tak, nebojte se. Myslím, že to vím, pane Geriste. Drž hubu, vůste! Ale to neříkej, ty zasranej žide! Eriku, ty jsi řekl sprosté slovo? Žid? Ne, on myslí zasranej, když kolem skrýš. Co to je? Kyle! A proč kurva ne? Eriku! Ty vole, vždyť jsi řekl kurva! Kenny! Kenny! Co je na to? To nikomu nevadí. Kurva, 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 kurva. Jak by se vám líbilo jít k výchovnému poradci? Jak by se vám líbilo vylízat mi prde? Oh! Co? Shot fire! Promiňte, promiňte. Vlastně jsem jen říkal. To je randa. Kurva drát. To je drop, vole. Docela drop, není to špatný. A je to nějaký edit, ten vokál. A je to dobrý drop. You on drugs? I'm not on drugs, man. I'm not on drugs. 700 lajků na Facebooku na fotce, to jsme nikdy měli. Song byl dole napsaný, dámy a páni, už jsem zpět u vás. Dobrý nátěr, díky moc za podporu. Proč to vždycky jak... Karten je těžkej tak life, no, to jo. Tak jo, dámy a páni, díky za takovou show. Myslím si, že ten stream dopadl docela dobře. Na to, že jsem takhle failnul ze začátku, ty vole, 8000 lidí. Tak si myslím, že to dopadlo dobře. Kenoušek spí. Takže díky všem, co jste přišli, fakt obrovský dík, děkuju všem. Jste hodný. Já by se vám líbilo vylizat mi brde. Plu ořechy. Mně to vadí. Mně to vadí. Znáte štrudl, ne? Tak někdo dělá s ořechama, že v tom jsou ořechy. A někdo dělá, že to vám prostě není, chápeš? Já mám rád, když to tam není. 30 korun od CrazyCookie.cz, krásnej nick. Fety si nejčí pán, že mi tvůj stream zvenádu, ještě musím dostat k tvým streamům svoji přítelkyni. Donesu na pohodku, já ho pěkně pozdravím a už mě bude milovat, ne? Sám zkus. Díky moc CrazyCookie.cz, ať vám to šlape s přítelkyni, ať vám to klape, ne šlape, ježiš to. Ať vám to šlape s přítelkyni, klape, ať vám to klape. Nejíš strudl? Tak to jsem ještě neslyšel snad, ty vole. Hrozinky, tak si běž do prdele. Hrozinky nejím hrozinky. Prostě sorry, nejím hrozinky. Nevím, proč, ale nejím hrozinky. Hej, prosím, můžete mě... Draktul, je tady někdo? Z Draktulu, mohli byste prosím vás někdo mě jít protáhnout těma dungama, už můžeme jít. Potřebuju 4, 3 DPS, 1 heal a tanka. Piču, 2 DPS, 1 heal a tanka. 100 levely. Já hrozinky nejím, je to prostě nechutná, je to suchý. A teď se zeptám, největší zajímavost. Svíčková. Máte, ty vole, já jsem koko, teď mám na to hlad. Máte rádi svíčkovou s brusinkama a se šlehačkou, nebo bez? Já to jím bez prostě. Já to celý život jím bez a prostě mě ty brusinky a šlehačka prostě mě to nějak nevzrušuje. Mě to nějak nevzrušuje. Já nevím proč, asi je to víc takový special, ale mě to nějak nebere. Já to prostě nemám rád. Jíte to s tím? Ano, dost lidí jo, ty vole, já jako ne, no. Ale jako dá tomu asi takový trošku říz, to, jako, dá to tomu asi trošku říz. Tvá svíčkovou bych dal, jak kdo to řek?
Ty vole, já úplně mě slintá huba, máte někdo teď vůbec na slině, no? Já docela víc, než obvykle. Až množná se s nima, jako ono to doladí, no, trošku, ono to jako... Tu chuť to prostě poladí, trošku, samozřejmě. Já nevím, no, jako... Jako dal bych se... Kurva! Půjdu asi na benzí. Počkej, tak, invni. Napište, kdo chce jít, napište Wisp Memphiska, Memphiska, jo? Memphiska, jdu tady kliknu na target, tady, Memphiska, napište, kdo chce jít, jo? Počkej, už mám lídra. Ještě někdo, kdo chce jít? Ty vole, já mám hlad. Vždycky tady večer začne někdo probírat jídlo. Největší způsob, nejlepší, začít vole v 11 večer řešit jídlo. Asi jsme dlouho už... Potřebujeme healera. Jednoho healera. Ty vole, hej, asi dáme... Dáme zájezd do kuchyně. Hej. Jdeme vyrabovat lednice, ještě když je 11. Jdeme každej vyrabovat lednice. Hej. Jdeme vyrabovat lednice. Budeme... Dáme si to, co jsme dlouho nedělali. Potřebujeme healera. Jdeme na to. Tak jo, jste ready? Tak jo. Už jsme to dlouho neudělali. Takže. Poslouchejte plán. Všichni to dáte na Instagram nebo někam. Poslouchejte. Pustím song. Budeme mít 3 minuty. 3 minuty, až to odpočítám. Vy to uvidíte opožděně. Ale budeme mít 3 minuty na to ulovit něco v lednici. OK, budeme mít pauzu. Dlouho jsme to nedělali, takže. Budeme mít 2.42 na to, donést si sem jídlo a něco k pití. Každý potom řekne, co si donesl. Máma mě zbije. To je to... Ne, vydrž, musíte jít, já fakt jdu, já doufám, že jdete, my jsme to takhle dělávali. Kdo má chuť, tak prostě pojďte. Až to odpočítám, vylezete, já se jdu ještě vylulat, takže budu se muset vyčurat, sebrat jídlo a dostavit se sem. Takže, máme na to 2:40. Jak dohraje tenhle song, musíte být zpátky, OK? Takže, jdeme. 3, 2, 1... Kurva, pičus.